České republiky, kde hlavním sponzorem je Česká pošta. Děkujeme České poště za sponzorování České republiky a zároveň i celého zápolského udělání. Finále je lepších 15, takže ostatní statovní číslo 37 Michala Mikecková. Takže máme tady takový číslo 35 a je u Miškovsko, která vysahuje čas 35,91. 35 Johana Hrdilová vysahuje čas 35,78. A je to na setníku stejný čas jako Sára Kotábová, takže by to bylo, že čas asi 9,5. Druhá Bára Kratočová, přesně Kateřina Antová, ale
Jen si předpoklad, že toto pořadí se bude stále, protože máme na starty. Takže čtyři nejlepší. Těšíme se na to, jestli prokázal svoji výkonnost už v tomto finále. Takový číslo rapid 40 a tento čas už zadní má páté místo. Takže je to takže tři nejlepší jsou na startu. Takže takový číslo 45-12 je zadní na páté místo. Takže poslední dvě nejlepší závodnice to mají před sebou a je to jenom na vítězí. A tento čas už zadí na šesté místo. Tak tady to na páté stromé, která tam může ještě šestou Barašková. Je dosahuje čas 37.72. A potvrdila to, že byla v těchto školech nejrychlejší, takže dosahuje nejlepší čas. Podotýkám všechno, co je tady neoficiálně. Takže neoficiálně na první místě Bára Šutová, 3072, druhá Karolina Štrajbová. A teď v několika okamžiků bude odstartován vyřazovací závod ve slalomu, kde se budou odstartovat naši žákyně a potom naši žákyně. Tento závod není úplně obvyklý závodem, který můžete sledovat třeba televizní Otáhne za sebou. Thank you.
Ale jinak. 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 Ale jinak.